Zvoník u Matky Boží, krmení ptáčku. Quasimodo byl bez pochyby nejlepším ze všech zvoníků. Měl k rozhoupávání zvonů katedrály Notre Dame neobyčejné nadání. Její věže dosahovaly 70 metrů. Hrobáček na ně radostně šplhal několikrát denně. Sám tahal silou 10 mužů za tlustá lana, bez strachu se na nich pohupoval. Quasimodo svou práci miloval. Jeho přátelé Krylče, Hugo, Viktor a Laverne mu jeho hbitost a obratnost tajně záviděli. Nedokonalosti jeho těla si vůbec nevšímali. Zvoník však nerad pracoval, když bylo chladno. Neklidně očekával blížící se zimu, protože to bylo období obzvlášť těžké pro ptáky. Ubohá stvoření nemohla najít potravu, schovávala se proto pod střešními trámy a když Quasimodo rozhoupal zvony, jejich zvuk ptáky vyháněl. Co měl dělat? Nemají štěstí, povzdechl si hrbáč. Musím vyzvánět a ten hluk je vždycky vyplaší. Zacpi jim uši, zažertoval Hugo. Uši jim čepice, radil s chichotem Laverne. Na krmě, řekl Viktor. Dobrý nápad, zvolal nadšeně Quasimodo. Díky tomu pak budou zimu lépe snášet. A hned šel do kuchyně. Chrliče ho pozorně sledovali. Ale co vlastně takový pták jí? Uvažoval hrbáč, když kuchyni prohlížel police. Šížali, volal Hugo. Mis, dodala Laverne. Suchý chleba, napověděl Viktor. Aby ptákům pomohl přestát zimu, připravil pro ně Quasimodo výživný pokrm. Na talíř natrl chléb a smíchal ho s kousky šunky a síra. Nahoru položil kousek másla, který posypal drobky piškotů. Na okraj talíře ještě položil nakrájené jablko. Připravil také mističku vody s cukrem, který do ní přidal, aby nezamrzla. Sám se sebou byl velice spokojený a všechno potom odnesl z věže. Ptáci se slétli, aby mu poděkovali. Hrbáč se usmál. Teď už můžu v zimě klidně vyzvánět, radoval se. Bez výčitek svědomí,